Portmoneum. Muzeum Josefa Váchala vystavuje letos v rámci Smetanovy výtvarné litomyšle práce mladého skláře Martina Janeckého. Ke skleněným plastikám s názvem Herbárium Janeckého inspirovaly motivy Váchalových dřevorytů v knize Ďáblova zahrádka. Je to Váchal zmotněný ve skle opravdu tak, jak bych si to ani ve snu nedovedl představit. Martin je mistr svého oboru a předvede vám dílo nevšední krásy. Takže výstava, když půjdete tady tou chodbou a dáte se doleva, tak tam ta výstava je. Pro mě Josef Váchal inspirací, to je těžko říct, jako samotná osoba, je to jako fantastická persona, prostě jak žil, to dělal a v jeho univerzálnosti, co se týče umění. Proč jste si vybral právě Ďáblovu zahrádku? Hodně Váchalových věcí jsou takové scenérie a dost, jsem nechtěl vytrhávat nějaké prostě figury jednotlivé z těch věcí, takže v té Ďáblové zahrádce tam jsou vyloženě jako věci, které pro mě jako skláře byly zajímavé. Volba na Martina Janeckého nepadla náhodou, jednak ho známe osobně, to je jeden rozměr. Ale druhá stránka celé věci je, že on je neuvěřitelně talentovaný sklář, který pracuje s technikou, která v Čechách naprosto nemá obdoby. Je to vlastně ručně tvarované, tavené, parvené sklo, které touhletou technikou se tady téměř nikdo nezabývá a on není jedničkou jenom v českém měřítku, ale vlastně ve světovém měřítku. Vzniká to tak, že vlastně jako já si to nepředkresluju a dělám přímo jako. Když samozřejmě si takovou přečtu o té konkrétní věci, na které pracuju a dělám to přímo, jako mám ty obrázky před sebou, ty dřevoryty a vlastně ten proces je, že se nabere to žhavý sklo a já si to modeluju, různě tvaruju do nějakého tvaru, aby se to podobalo co nejvíc té kresbě. A vlastně jdu dovnitř, takovou nějakou techniku socharskou, že jdu dovnitř do té žhavý bublny s různýma nástrojem a vlastně vytlačuju ty obličeje nebo cokoliv vlastně zevnitř. A pak se to vlastně vytlačí zevnitř, zatlačí dovnitř, zase jako hrozně náročná technika, časově, fyzicky, všechno možný, ale je to hrozná legrace. Martin Janecký pochází z Liberce. Po studiu na střední sklářské škole v Novém Boru sbíral zkušenosti ve Švédsku, Holandsku, Jižní Africe či ve Spojených státech. Specializuje se na sklářskou sochařinu. Vždy část roku se jí věnuje na Aljašce. Já v Čechách zatím nějak nevystavuji, já žiju asi 8 let v Americe, takže já jsem zastupovaný jednu větší galerii v Detroitu, se kterou mám vždycky tak 3 výstavy do roka a na tom vlastně pracuju během roku furt. Nejvíc teda v zimě na té Aljašce a pak ještě učím asi na 4 školách vlastně tu sochařinu, ještě učím mladý lidi. Kromě toho je Martin Janecký také pravidelně zván na sklářská sympozia a workshopy po celém světě. Výstava jeho limitované série Herbarium potrvá v Portmoneu v Litomyšli do 31. srpna. Co bylo na tom všem nejtěžší vytvarovat? No, asi všechno. Jak jsou věci, které já jsem předtím nikdy nedělal a všechno, každou tu věc jsem vzal jak za svoje dítě. Opravdu jsem na tom strávil ten svůj čas a trénováním a tak.
Takže jako nemám oblíbenou nebo lehkou, těžkou, každá ta věc měla svoje. Proč by lidé měli přijít na vaši výstavu? Tak je to především kvůli Martinu Janeckému, který je pro Českou krajinu naprosto neobjevená sklářská osobnost. A je to kvůli jeho technice, kterou používá, kvůli nádherným detailům propracovanosti těch plastik. A vůbec myslím si, že to je velice obohacující i po té stránce formální a neméně po té obsahové.